Vážené a milé kolegyně, vážení a milí kolegové, před Vánoci se často lidé scházejí a povídají si, ale myslím si, že to vaše očekávání bude těžké, protože je tady nakupeno tolik dobrot a taková krásná atmosféra, že asi spíš se vám bude chtít, jako, abyste se zakousli do těch připravených lahoudek a připíjeli si. Takže já to pojímám, nebojte se, ne nějak vědecky, ale spíš takové vzpomínání na zajímavosti ze života zámecké bibliotékářky. Jak víte, celý život jsem pracovala v knihovně Národního muzea v oddělení zámeckých knihoven. V těchto knihovnách se nachází přes 1 700 000 svazků a tam samozřejmě se už najdou nějaké lahůdky, objevy, tak jako v každé knihovně, ve které pracujete vy. Přemýšlela jsem, co bych krátce připomenula, a vybrala jsem 5 takových zástupců. Začnu tím nejznámějším, protože je to rukopis, který má titul Velkovévoda z Gandie. A trošku se vztahuje také ke Klementínu, protože se jedná o životopis svatého Františka Borgiáše, který byl také spjat tady s jezuitským řádem, tady přímo v Klementínu. Byl to velmi vznešený šlechtic, který byl spřízněn s kdekým a i s královskými rodinami, ale který toužil jaksi žít život trochu jiný. A když mu zemřela manželka, tak tajně vstoupil do jezuitského řádu. Postup, ačkoliv měl několik dětí, že už předtím, předal nejstaršímu synovi ten úřad velkovévody z Gandie, sám vstoupil do řádu a stal se v pořadí 3. generálem jezuitského řádu. Velmi vysoké postavení. A když se v roce 1600, on žil teda v 16. století, když se v roce 1671 slavilo jeho svatořečení, tak byly velké slavnosti a jezuitský řád se rozhodl oslavit jeho osobnost divadelní hrou. To bylo tenkrát v módě, samozřejmě nakonec se to dělá i dodnes. V tom řádu tenkrát měli nového člena a byl to spisovatel Pedro Calderón de la Barca. To jméno vám jistě je jasné, protože to byl jeden z nejvýznamnějších španělských spisovatelů. On také opustil divadelní život, věnoval se řeholnímu životu, ale v klášteře si říkali, co bychom mu tak mohli jaksi dát za úkol, a řekli mu, ať tak jako celý život psal hru, ať napíše novou hru, ale právě ze života nového světce, svatého Františka Borgiáše. No a on jí tedy splnil ten úkol a napsal jí. No, běžela léta, přišlo 19. století a ti jazykovědci ve Španělsku si říkali, děkuju moc, Romane. Jaká ta hra vlastně je? Dala by se hrát ještě tečko? Co to je? A začali ji hledat. A považte, nenašli. V celém Španělsku, v Evropě, ve velkých knihovnách prostě ta knížka nebyla a nebyla, text se nezachoval. No tak, všude se to považovalo za ztracené dílo a byli z toho samozřejmě všichni smutní. A teď musíme poskočit z 19. století do druhé poloviny 20. století, a sice do českých zemí. Po konci druhé světové války
kdy, jak víte, docházelo u nás k mnoha kulturním přesunům, tak také se zabíraly zámky, buď byly odňaty svým majitelům, nebo dostávali jiné využití. A pro knihovny se nakonec rozhodlo, že se zachrání, často na rozdíl od některých okolních zemí. A na základě návrhu pana doktora Bohumíra Livky, to je vlastně náš předchůdce, byl udělán plán na záchranu zámeckých knihoven. Do péče je dostala knihovna Národního muzea, která vlastně v roce vznikla, tam vzniklo oddělení v roce 1954 a asi v počtu 6 lidí se o ty všechny knihovny starali. Samozřejmě ze začátku katalogizovat nemohli, pořád se to převáželo, přenášelo, distribuovalo, třídilo. O tom ale je už, myslím, všeobecně známo. To víceméně každá knihovna může toto vyprávět. Ale když ta kolegové přišli na zámek Mladá Vožice, tak tam byly staré knížky, no tak zámek se nestal jaksi zámkem první kategorie, takže ty knížky se odstěhovaly, tam pak byla továrna Kohinor a pak teď po sametové revoluci to mělo různé osudy a nakonec to koupil nějaký podnikatel, který měl takové vztahy k tomu místu a snaží se o záchranu, ale zámek ještě přístupný není. Takže se ukázalo, že bylo dobře, že ty knížky se odvezly, putovaly po několika zámcích, byly na veltrusech, byly na jemništi a nakonec se dostali do Národního muzea, kde byly sepisovány, pak se dostali do založeného muzea knihy ve Žďáru nad Sázavou, které bohužel teď už neexistuje, což asi knihovníci vy víte, že už prostě Národní muzeum, to jsem už tam nepracovala, se rozhodlo, že vlastně o tu expozici může přijít. Mě to teda dodnes velice mrzí, ale chápu taky je finanční situace a byla problematická. Muzeu knihy, tato vzácná knihovna z Mladé Vožice byla instalována do bývalé opatské knihovny cisterciáckého řádu a také do expozice. Celkem měla přes 6 000 svazků. Šlechtická rodina původních majitelů, to byla hrabata z Kuenburgu, která tam sídlila do roku 45. Kolegové v muzeu mě vyprávěli, já jsem začátkem 60. let ještě studovala, nebyla jsem tam, že byly to hrozně obtížně katalogizovatelné knížky, protože byly nadrápány, pochopili, že jde o španělštinu, ale moc se to těžko luštilo. Tady vidíte, to je ukázka stránky 7, kde je napsáno obsazení, některé osoby v tom hrají. Dá se to přeluštit, ale velice, velice obtížně. Koluje tady také knížka, paní kolegyně bude tak hodná, a třeba z druhé strany pustím ještě knížku, abyste si připomněli, co je u nás zámeckých knihoven. A tam na konci, jak je to založeno, tam jsou také obrázky a tam je ten zámek Mladá Vožice. A tak to katalogizovali a jeden takový starý rukopis dostala kolegyně Milada Heroutová. To byla dcera profesora Herouta, který je těm, kteří ovládají těsnopis, znám jako polovina týmu Herout Mikulík, který ten těsnopis jaksi zavedla u nás. No a Miládka byla velmi znalá všech jazyků, výtečného profesorského vychování,
A ta na ten rukopis pořád koukala, luštila, to ona i španělsky uměla, ale nevěděla se s ním rady. Šla za vedoucím, tehdy to byl doktor Pravoslav Kneidl, který pak odešel do památníku národního písemnictví a říkala, tohle je teda něco zajímavého, to bychom měli ukázat Akademii věd. I byli povoláni vědci z Akademie věd, z Komise pro soupis rukopisu. Nejdřív přišel pan profesor Boháček, který hodně těch rukopisů vyluštil, publikoval seznam v časopise Národního muzea, ale s jedním si nevěděli rady a ten dostal na starosti pan profesor Václav Černý. Víc nemusím mluvit, je vám všem jasno. Ten se do toho dal a nakonec zjistil, že tento rukopis obsahuje hru, která se ve Španělsku hrála při tom svatořečení a že to je právě ten Calderón, který se všichni domnívali, že už neexistuje. Tak to byla velikánská sláva. On pak to vydal ve francouzštině, dostal nějaký řád ve Španělsku za ten objev. Ovšem, ten objev mu přinesl i jako závist kolegů a jestli znáte paměti pana profesora Černého, tak ve třetím díle jsou tam pasáže věnované, kdo mu ublížil, kdo mu co řekl, jak ho kde odstrčili a tak dále. On to tam pečlivě teda vypisuje, ale slávu mu to přineslo ohromnou. Dokonce ta hra byla nastudována ve Vídni a provedena ve dvou večerech, protože to je velké takové drama barokní, mnoho osob, recitace. Promiňte, že řeknu, že přátelé, které jsem znala a kteří tam byli, řekli, že vlastně pro dnešní dobu už to bylo jako k neposlouchání. Jo? Prostě už je to byl jiný vkus, ale pro vědce, kteří vlastně to drama zpracovávali, to bylo úžasné, protože říkali, že to patří k tomu nejlepšímu, co Calderón napsal. A pak se zjišťovalo, jak se to vlastně do té mladé Vožice dostalo. I stalo se, že si vzpomněli na komtesu Harachovou, jejíž tatínek, hrabě Harach, byl vyslanec v Madridu, která jako mladá dívka žila v Madridu, chodila tam do divadla a hra se jí tak zalíbila, že tenkrát ty dámy, ono se to hned nemohlo vytisknout, asi nebyly taky peníze nebo odvaha, takže ona si to dala prostě opsat. Ten rukopis přepisovalo 6 písařů a ona si to teda mohla pak doma studovat a přivezla si to taky do Čech, protože se provdala za hraběte Kuenburga, jehož maminka pocházela ze španělsko-portugalské rodiny, takže to byla taková rodina, kde to velmi ocenili. No a po téhle té velikánské slávě, protože to, co vlastně se hledalo od 18. století a ve 20. se teda po 3 stoletích našlo, to vzbudilo velkou slávu. Pan profesor Černý ještě někdy chodil bádat do zámeckých knihoven. On se zabýval i Casanovou a jinými osobnostmi a jednou ohlásil, a to už jsem tam byla jako elef, nejmladší, že přijde a že nás navštíví. Přišel, my jsme s ním seděli a on řekl, no, tak dámy, a kdy, a on to řekl tak jako tak jako žertem, ale vlastně to bylo měno docela vážně. Kdy pak zase dostanu od vás nějakého nového Calderóna? Jsem s ním, jo. No, samozřejmě takový Calderón to není hned k mání, takže bohužel se pan profesor nedočkal. A my jsme si vždycky říkali, ano, ano, objevil to pan profesor Černý, ale nebýt naší milátky Herutové,
tak by to, kdyby tam byla napsala nějaký název, tak už to vlastně nikdo pak nekontroloval, že? Takže pro nás byla ta Milátka taky velmi zasloužila a my ji za tu objevitelku taky považujeme. To musím říct jako teda za knihovníky. Tak, to je ten Calderón. Říkáte si asi, kde je teď, protože byl v tom Žďáru nad Sázavou, v klášteře pak v zámku, ale teď už je v našich depozitářích, v kasárnech, v Terezíně, v trezoru samozřejmě. Je to veliká, veliká vzácnost. Teď. Já jsem teda začala pracovat k zámeckých knihovnách a taky jsem se dostala jednou k objevu, teď se musím dívat na ty hodinky. Dělala jsem v Nových Hradech v jižních Čechách, to byl rod Hrabat Bukvojů a jezdila jsem tam asi 10 let, vždycky v létě jeden měsíc katalogizovat lokál, takže to teprve ještě přijde, ale klidně to tam už můžete nechat, to tak znázorně to tajemno zámeckých knihoven. A na konci knihoven většinou bývají varia a divadelní hry, muzikálie, noty a to většinou se dá do takového balíku a tam se napíše nespracováno. Ale no, to víte, nás bylo strašně málo na ty tisíce těch knihoven, tak co šlo, jsme udělali, ale mě vám ty noty tak vzaly za srdce, ještě jsem si tam pozvala kolegy z Českého muzea hudby, jestli to stojí za to. A tak jsem během 2 roků taky ty noty zpracovala. A teď jsem tam taky viděla noty podle Mozarta, Figarova svatba, pro klavicembalo zpracoval Vincenc Mašek, žák Františka Duška, manžela Josefiny Duškové. A byla pak v Praze konference, protože bylo to 200 let od premiéry Dona Giovanniho, byla Mozartovská konference. A já jsem tam měla referát Mozartova díla v zámeckých knihovnách. A tak jsem to tak přerecitovala. A poslední věta náhodou byla, že jsem řekla ano, a na Nových Hradech je ještě úprava Vincence Maška Mozartovy Figarovy svatby. No, zatleskali mi, něco se ptali, ale byl konec. A pak za mnou přišel pan docent Tomislav Volek, snad na světě nejlepší odborník na Mozarta. A vy ho tady asi z hudebního oddělení dobře znáte. A ten mi řekl, po vaší poslední větě v myslích nás, muzikologů, nastal veliký výbuch. Říkala, jak to? Protože já jsem samozřejmě nemohla vědět, že dlouho se mezi muzikology bádalo, vědělo se o jednom zpracovaném dějství Figarovy svatby od Vincence Maška, byla to úprava pro klavicembalo, ale nevědělo se, že víc z toho bylo, to se nezachovalo. Takže já jsem měla třetí dějství v těch Nových Hradech, oni měli první a to dokázalo, že vlastně ten Mašek to šíření způsobil i úpravou pro to klavicembalo. Byla pak tady v Klementínu v Zrcadlové kapli výstava a tam to dílo bylo vystaveno a je také v tom katalogu docenta Volka a paní doktorky Jitřenky Peškové tady od vás, kteří k tomu dělali velkou výstavu. Pak jako třetí jsem rychle si řekla, co by asi vás zajímalo, ale to tak všeobecně znáte, že to vezmu tak hopem. Když se řekne Giovanni Casanova, tak my v knihovnici všichni hned voláme, ano, ano, to je ten nejznámější knihovník u nás. Protože jistě víte, že na konci svého života 13 let působil Casanova v Duchcově na panství hraběte Valdštejna a staral se o zámeckou knihovnu. Valdštejnové tu knihovnu v roce 1921 z Duchcova převezli a dnes ji můžete vidět na Mnichově hradišti, na zámku. Tam je celá ta valdštejnská knihovna. I stalo se, že začátkem 80. let
přijel do Prahy holandský badatel jménem Marco Leflang. Bohužel letos jsem dostala parte, zemřel. A on byl v Holandsku na nějaké recepci, když tam přijel tehdejší ministr zahraničí soudruh Chňoupek. A on ten Marco miloval Casanovu a tak se s ním dal do řeči a zasypával ho informacema, o nich ten ministr samozřejmě nic netušil. No. A tak ho to tak zaujalo, že toho Leflanga na účet našeho státu na týden pozval do Prahy, aby tady bádal. No a on už tady byl předtím sám, ale teď to byla oficiální cesta. A já jsem ho dostala na starosti takovou záhadou, protože jsem jela s ním a první den do Mnichova Hradiště, on měl tlumočnici z holandštiny, já neumím holandsky, a i když to byl host teda ministra, tak byl přece jenom z té západní ciziny, tak nedostal auto, ale jeli jsme tam autobusem. Z Florence. A ta tlumočnice nějak zaspala, prostě my jsme tam zůstali sami. Jo? A přes tu němčinu jsme to nějak dali dohromady. A on mě vyprávěl, že když byl asi před 2 roky sám tam na tom Mnichovo Hradišti, že tam ho provázel pan profesor Josef Polišenský, taky známé jméno. A že on tak, jak ten Marco chodil, tak jako po vitách nějakou brožurku a koukal. A teď oba na to koukali. Ta brožurka tenonká měla jako obal popsaný písmem. A oni poznali Casanovovo písmo, jo. A bylo to tak, že to byla nějaká brožurka a ten Casanova, jak neměl co dělat, tak taky ty brožurky třeba vázal a vzal 2 listy svých pokusů spisovatelských, které vlastně nevyužil, slepil je k sobě a nití přišel a udělal z toho tu vazbu. No tak byla to velká sláva, pak se to teda otevřelo, rozlepilo a zjistilo se, že to byla jedna verze těch pamětí Casanovových, protože on těch 13 let vlastně využil, že napsal tady slavný svoje paměti. A popisuje tam krásnou Matildu a její bělostné rámě, dál už nebudu pokračovat. A takže to ten Marco se namlsal a teď měl mě k dispozici, protože oni už mu zakázali, aby sám šahal na ty knížky samozřejmě. A já se mu to musela vyndat a zase vrátit. A 3 dny jsme tam pracovali a on si myslel, že tam najde těch brožurek. Ne, už jsme na žádnou prostě nepřišli. No. A prostě tak se vlastně tenhle ten rukopis stal taky zase slavný jako doklad, protože všichni říkali, a teď on tam nic nedělal v té knihovně, ale on, vidíte, i vázal knížky z nudy a tak, takže přece jenom knihovníkem byl. Skončím jen ten Marco Leflang, on byl takový velmi zvláštní. On se rozhodl, že najde hrob Casanovův, ale ono se neví, kde byl pohřben. Ví se, tam je taková kaplička hřbitovní, že tam někde je a ten Marco byl takový, no, já to neřeknu, co si myslím, že je, ale prostě dal se s nějakou vědmou zdejší slavnou dohromady, která ho naváděla, kde se má kopat. A on tam jako na tom úřadě městském opravdu dosáhl jako exhumace té velké části, kde ten Casanova měl být, ale teda byla to planá stopa. Casanova se nenašel. No ale on pořád se staral a jeho poslední příspěvek byl v roce 1998, kdy přivezl do Duchcova, protože pořád tam ten správce a ten starosta chtěli, aby se ta knihovna z Mnichova Hradiště vrátila do Duchcova. Oni na to politicky strašně usilovali. Každý rok někdo přišel do muzea to vymáhat a tak, ale my jsme odolali, protože když si to převezli tam Valdštejnové, to přece nemůžeme my jim to rušit. Takže prostě
zůstala v Mnichově Hradišti, ale do toho Duchcova aspoň ten Marko přivez fotokopii celých Casanovových pamětí, které nejsou u nás. Ty se pak dostali do Německa a ten Marko udělal v několika krabicích ty fotokopie, takže ty paměti se tam, i když v kopii, přece jenom vrátily. No a teď ale už je ta doba pryč, tak já ne, ještě tak já jenom rychle. Velký takový nález, který můžu spojit se sebou, to je knihovna ve Vrchotových Janovicích. Sidonie je nádherná, ale to už všichni víte, protože od té doby, co jsme tam s kolegou otevřeli v roce 1985 expozici Rilke Kraus a Vrchotovy Janovice, tak už se velice rozšířilo povědomí o ní, které tenkrát nebylo. Byla i napsána hra, muzikál, loni vyšla taková ta knížka těch bobrázků s těmi bublinami. Ano. Prostě teď už je Sidonie strašně známa. Ale my, když jsme začínali, tak jsme pořád hledali jednak její portrét u Švabinského, jednak její knížky, ale ona, jak připomenu jenom, 49 emigrovala tajně přes hranice, něco si sebou odvezla, něco prodala, prostě všechno se nenašlo, něco bylo, hodně bylo zničeno. Když pak to zabíralo tam místní národní výbor v Janovicích. Přišla sametová revoluce a mě volali z Ministerstva kultury, ať zajdu na velvyslanectví Nizozemského království, které tenkrát bylo v Nostickém paláci, tam, kde je teď ministerstvo kultury, ale tenkrát taky v části už to ministerstvo kultury bylo. No a tam mě sdělili, že než ona odjela, tak ty nejcennější knihy si tam schovala, že je za ní pošlou diplomatickou poštou. No ale ona pak brzo na to zemřela v roce 50. A vlastně potomky neměla, tak to tam pořád zůstalo. A oni to nechtěli předat socialistickému státu. Ale v té době se do Prahy chystala belgická královna Beatrix s manželem, měli být přijati Václavem Havlem a oni si usmysleli, že by to byl krásný dar Holanďanům, že to zachránili a teď, že to ta královna jako Václavu Havlovi předá. Ovšem, s takovým předáním, rok jsme to vyřizovali, takže královna byla už zpátky doma a my jsme pořád ještě dokumenty honili a tak, ale pak už to bylo, ale oni zase neměli jako náladu, královna už byla pryč, no tak a to bylo takové, a já pořád tát jsem si říkala, to by bylo, aby jsme to nějak nezískali. I byl nějaký holandský umělec moderní, měl výstavu v muzeu a já jsem panu docentu Stloukalovi, generálnímu řediteli Národního muzea, řekla, tady teďko přijdou lidi z ambasády, nešlo by jako oživit tu situaci. On vám to udělal a oni vlastně řekli, a proč my to máme mít a my to dáme muzeu. Tak se nám to všechno vrátilo. Je to 123 svazků těch nejcennějších, autografie Rilkeho, Karl Krause, jejich přátel, ale i třeba nečekaně Alice Masaryková a tak dále. A nedali nám to do vlastnictví, ale jako deponát, kdyby náhodou se ještě objevil někde pravý majitel, aby se to dalo jako právně vyřešit. Udělali jsme o tom výstavu, vyšlo to ve sborníku Národního muzea C, celý soupis, můžete i s fotkama se tam tedy podívat. Tak na tomto jsem se podílela, ne už pak, když předávali stříbro, porcelán a taky ten obraz Maxe Švabinského, který jsme tak hledali, který ale se vrátil do oddělení starších českých dějin historického muzea a teď už visí zase v Janovicích. Tak. No a já na závěr jsem si připravila takovou pátou věc, která ale už se mnou nesouvisí. Souvisí s panem doktorem Petrem Maškem, donedávna vedoucím oddělení zámeckých knihoven. Teď je tam vedoucí magistr Radim Němeček,
a Petr se věnuje už jen vědě, ale jako abyste viděli, že každá generace, každá doba může nějaký objev přinést. I stalo se, že je knihovna zámku Kopydlna, to patřilo hrabatům Šlikovým, tam je taky přes 6000 svazků a Kopydlno nám patřilo, nechtěli to v restituci a tak je to dneska v Terezíně, v depozitáři, ale při tom zpracování otevřeli jeden rukopis a tam je, vy to tak asi nevidíte, to je titulní list, který začíná římskou jedenáctkou, je tam Astralische Revolutionen, neben allen Directionibus Planetarum, oder das Leben eines hochmächtigen Kriegsfürsten zur der Astronomia Danica, a ten název je celý dlouhý. Pak jsou tam na konci taková písmena, která většinou bývají zkratky autorů, ale těžko říct, tady se ten autor nevyluštil, nemusí to být taky autor, nebo to může být nějaká záhada tam schovaná. Takže oni to začali luštit a když vás poprosím, pak tam je když se dělá horoskop, tak astronomé i dnešní musí dát ta postavení planet. A tady takhle nahoře je rok. Já můžu vám to tam ukázat, pardon, abyste si to... Ano, 1583. Datum narození je 21. září nebo 14. září, to je to dvojí počítání kalendářů, jak známe. Pak je tam hodina a minuty. Takovýhle kalendáře se vesměs dělali ty lidi, co to zpracovávali, nevěděli pro koho. Ale Waldstein věděl, od koho si to požádat, ten si požádal Jana Keplera. A o tom je hodně známo, o tom nemusím mluvit. On mu dělal dva horoskopy, ten Kepler, a s tím druhým nechtěl nějak moc to objasňovat. A psal tam, že to je jako takový špatný a že ho čekají nějaký osobní neschody v okolí, že je to kritický období, což se pak potvrdilo, když byl Waldstein v Chebu zavražděn. Takže překvapením bylo, že vlastně tento horoskop taky měl to datum jako Waldstein. Lišily se pouze minuty a to víme, že u horoskopů minuty jsou velice teda závažný, to může úplně to celý změnit. Já taky nevím, jestli jak to mohli tak přesně určit. Nevím. No, prostě je to tak. Tak nakonec teda zjistili, že opravdu je to Waldstein. Byl tam ještě další list, jestli pak můžu poprosit o Waldstein. Taky to je datum narození tam. A Mašek se tomu velice věnoval, napsal celou práci, protože když v tom titulu bylo, že jde o knížete války, Kriegsfürst, tak to bylo taky jasný. A oni tady udělali na začátku takový velký popis a v tomhle roce začali dělat takové podrobnosti. Je to velice zvláštní, že ten, co je tam to písmeno HCD, teď se jako rozepsal tak podrobně jako Kepler ne. Tak Petr zjistil, že papír je z Nisy, tam Waldstein soustředěval vojsko proti Dánům.
a tam mohlo dojít k pravděpodobnému objednání horoskopu. Byl tam taky přítel Waldsteinův hrabě Jindřich Šlik a žil tam taky velmi významný astronom, který se jmenoval Christophorus Scheiner, ale nejdřív jsme mysleli, že je to on, ale ukazuje se, že ne. Takže ten, kdo vypracoval tento horoskop Waldsteinovi, pravděpodobně zatím ještě není objasněn. A samozřejmě mnoho nepřátel toužilo znát Waldsteinův horoskop. To se vždycky hodí, že? Ale oni i ty přátelé, ten člověk třeba si to mohl objednat, taky ho zajímalo, co ten jeho vlastně velitel, co s ním bude, vlážeš věděli, že už je hodně nemocný. A takže nevíme kdo, ale jistě se všichni zajímali o osudy a budoucnost svého velitele. Dneska je ten rukopis také v trezoru v Terezíně a když navštívíte poslední expozici v hlavní budově Národního muzea, tak se můžete tam podívat, je tam maketa tohoto rukopisu, protože byl jako považován za jeden z posledních objevů. Ale co jsem vám o tomto rukopise říkala, to mými ústy mluvil pan doktor Petr Mašek, protože já jsem to nespracovávala, ale také mě to velice zajímalo. Takže bylo to 5 maličkých ukázek, nezlobte se, že jsem to přetahla, ale říkám si, v dnešní době máme třeba teďko taky volby. Docela by se nám hodilo. Ale dneska se to už pro ty osobnosti nevypracovává, tak jsme přišli o zábavu. No, ale o to větší zábavu jistě budeme mít při tom vánočním večírku, který jste pro nás, pro všechny tak krásně připravili. Děkuji za pozornost.